Pojďte se podívat. Co tam máš? Signál ze Země vzdálené 15 světelných let. Mají tam festival o vědě a technice. Konečně budu vidět víc než ostatní. A víš, že oni už tam jsou o 15 let napřed? Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Dnes také tady vítám pana magistra Petra Vavrečku, z Archeologického ústavu Akademie věd České republiky, který si pro vás dnes připravil přednášku na téma virtuální 3D archeologická a historická muzea, aneb jak efektně stoupit do minulosti. Já vás ještě před zahájením poprosím, jestli byste si mohli vypnout své mobilní telefony, abyste přednášku nerušili. Dále vás poprosím, abyste v této místnosti nejedli a nepili nápoje z automatu. Samozřejmě pokud máte nápoje v PET lahvi, které mají uzavíratelné víčko, tak je to naprosto v pořádku. Dále bych vás chtěla poprosit, jestli budete mít nějaké dotazy, tak je prosím zodpovíme až na konci přednášky, kde bude prostor k diskuzi. Poslední věc, mám tu zpětnovazebné dotazníky, které vám pošlu s tuškou a prosím, jestli byste mi je mohli vyplnit. Tak to je ode mě v tuto chvíli vše a předávám slovo panu magistrovi. Tak, hezký podvečer, vážné dámy a pánové. Jménem svým a jménem Archeologického ústavu Akademie věd České republiky vás zde vítám na přednášce na téma virtuální historické a archeologické muzea, ale 3D historické a archeologické muzea. Co vlastně virtuální muzea jsou? To už asi jistě znáte. Je to určitý obsah digitální jednotlivých muzeí a institucí. Rozdíl mezi 3D a klasickou virtuální muzeem je to, že obsahují digitální 3D prvky, prostorové prvky, trojdimenzionální prvky, a to z mnoha důvodů. Ale o tom si ovšem si budeme povídat. Takže předně bych chtěl říct, že tato přednáška v rámci týdne vědy a techniky je speciální. Je uspůsobena tak, aby už v rámci vlastně tématu, o kterém budu povídat, je taková multimediální. Tedy uvidíte videa ozvučené, neozvučené, různé animace a 3D obsah. Tady tím chci říct, že to dneska večer to hlavní nebudu já, ale to hlavní uvidíte vlastně na plátně. Já vždycky k tomu jenom něco řeknu, vysvětlím a potom můžeme probrat na konci nějaký závěrečný verdikt, jestli teda má tento způsob prezentování nějakou budoucnost. Tak, co se dneska dozvíme? Proč vlastně vytvářet taková ta muzea? O tom si povíme. Jak taková data vlastně do virtuálních muzeí dostat? Když už ty data máme, jsou to většinou formáty, které klasicky normálně nemůžete zobrazit a nemáte, jakým způsobem je prezentovat. Takže existuje několik způsobů, které vám představím, jak atraktivně a dobře prezentovat tyto výstupy ve vašem nebo v muzeu, ve vašem bydlišti. Další téma je, jak jsme na tom vlastně ve srovnání se zahraničím, jak jsme na tom u nás, a představím některé z českých projektů a z českých grantových projektů a muzeí a jejich obsah. No, v rámci Archeologického ústavu máme jeden z hlavních projektů, a to je virtuální muzeum neolitu. Já stále zapomínám, už se tomu věnuji dlouho, ale je to 3D, takže o tom si taky popovídáme. No a potom
závěrem shrneme vlastně, co jsme všechno dneska viděli a slyšeli. Takže proč vytvářet takováto muzea? Je spousta důvodů, proč. Jedním z nich je přístup k datům kdykoliv a odkudkoliv. Což jak geograficky, tak pokud jste v místech nebo bydlíte na kontinentu, kde máte přístup k internetu 24 hodin, tak i 24 hodin, 7 dní v týdnu. Ať už internet, intranet. Takže tohle je jeden z hlavních důvodů, proč vytvářet tyto muzea. Není to jenom o tom přístupu kdykoliv a kdekoliv, je to také o přístupu k artefaktům a exponátům, které nemůžete například vidět v muzeu fyzicky, jelikož jsou například vypůjčeny nebo jsou v depozitářích. Takže pokud budete chtít vidět jakýkoliv exponát, tak díky takovýmto virtuálním muzeím si to můžete kdykoliv prohlídnout a nastudovat například. Atraktivita. Tenhle pojem asi budu opakovat často. Většinou z začátku muzea si právě z tohoto důvodu pořizují tyto prvky a mají k tomu důvod. Většina mladých a i dětí dneska běžně pracují s těmito aplikacemi, s těmito 3D prvky a baví je to. Takže dalo by se říct, je to taková alternativa nebo doplněk k muzeu, který poskytuje hry, klasické, nějaké zábavné prvky. Láká to lidi, láká to na další nové expozice. Další důvod je zobrazit zmizelé objekty společnosti. V zahraničí je to různé, u nás v České republice je to tak, mě to pořád padá. V zahraničí je to tak, že mají nějaké jednotlivé a významné památky, například ještě stojící. U nás většina významných památek už dneska nestojí a jsou tam plnosti a louky. Proto výborná věc na zobrazení již neexistujících památek. Čili vlastně jak podpořit atraktivitu lokality, když samozřejmě dneska tam nic není, takže další důležitý důvod, proč tyto prvky, tyto metody využívat. Tento slide jsem tam dal kvůli aktuálním tématům, ale nejenom kvůli ním. Jak jeden snímek ukazuje, tak jsou oblasti, kde se ničí památky. A nemusíme jít až tak daleko. Například spodní obrázek zase představuje ničení památek u nás. Není to tak dávno, kdy, a běžně se to i děje, kdy na záchranných výzkumech nebo jakýchkoliv výzkumech stavbyvedoucí nebo stavbaři nebo majitelé rodinných domků radši zničí památku, aby nemuseli buď financovat, anebo zdržovat vlastně tu stavbu, jelikož by tam přijeli nebo už tam jsou a stále tam chtějí být archeologové. Takže přijede bagr nebo motika, lopata a vše je zničené. Těmito metodami můžeme zachránit tuto lokalitu pro budoucí generace a poznatky. Další metoda, nebo další důvod, proč dělat tyto 3D virtuální muzea, je ochrana. Ochrana památek, ochrana artefaktů, jelikož se může kdykoliv stát, že ať už při výpůjčce artefaktů nebo při náhodné manipulaci se může něco stát. Může upadnout, může se poškodit, zničit. Nebo ukradnout. Teď vám ukážu první video. Je to takové inspirující. Není to přímo jako
z našeho oboru, ale... ...puhelimessa, miljoona siellä herra. Tuleeko muita tarjouksia? Ei tule. Miljoona ensimmäinen, miljoona toinen, miljoona kolmas. To bylo jen tak na uvolnění atmosféry, ale taky se něco může podobného stát. Nehody se stávají všude a můžou se stát i v muzeu nebo v depozitáři. No a hlavní důvod je, exponáty jsou v 3D prostoru. Je to vlastně způsob, jediný způsob, jak prostřednictvím internetu, prostřednictvím této techniky si prohlédnout objekt, artefakt, jakoukoliv památku prostorově, prohlídnicí, zevnitř, z jakékoliv strany. Zajímá vás zadní strana, jakýkoliv úhel. Jak můžete vidět na videu, můžete si prohlížet jednoduchým pohybem myši celý objekt. Tady konkrétně je hruškovitá nádoba z lokality Miskovice u Kutné Hory. Tak. Teď se přesouváme, jak taková archeologická a historická data, 3D data, můžeme vlastně získat. Prvním způsobem je fotografování, takzvaná fotogrametrie. Když se podíváte, tak vidíte hrob z doby bronzové a nemám ukazovátko asi, ale ty modré čtverečky představují jednotlivé fotografie, takže člověk chodí kolem, archeolog chodí kolem hrobu a fotí. Fotí z různých úhlů, až vytvoří takovouhle kolekci fotografií, které pokrývají všechny úhly. Pomocí programů, kterých je nespočet, a pomocí, pokud vidíte v tom hrobě takové bílo-černé čtverečky, to jsou referenční body, tak těmito referenčními body dokáže ten program spojovat jednotlivé fotky, jak by měly k sobě pasovat. Až se vlastně vytvoří takovýto model z jednotlivých fotografií. Druhým způsobem fotogrametrie je takovýto. V archeologii a historii se moc nepoužívá, což napovídá ta židlička, je to z toho důvodu, že tímhle způsobem se snímají pohybující se objekty. Proto musíte zaznamenat vlastně fotografii objekt na jeden zátah, jeden okamžik, jelikož než obejdete osobu, tak se vám pohne a potom ty fotky k sobě nesedí. To už je ale dražší metoda. Pokud chcete fotografovat větší objekty nebo z úhlu, na které se nedostanete, je problém všude nosit sebou štafle, abyste mohli z vrchu vlastně fotit ten objekt, tak se používají takzvané UAV, což jsou bezpilotní letouny, takzvané drony. Je na něm umístěný fotoaparát a pomocí ovládacího zařízení můžete vlastně objekty snímat a fotografovat. Zde můžete vidět jeden takový plán. Je to mapa, je to vlastně mapa vytvořená kolekcí fotografií z východních Karpat, nebo z východního Slovenska, z Karpat, kde byla velikonoční bitva z první světové války. Můžete vidět model zobrazení a průběhu zákupové linie. E,
Jsou tam bílé prvky, což není nic jako nevysvětlitelného, fotilo se to v zimě a proto vytvořená dále ukázka je aj v takové vánoční atmosféře, zimní atmosféře, je to aj z toho důvodu, že bitvy v této oblasti byly právě v zimě. Takže jednoduše pomocí stovky fotografií se nakonec dá vytvořit něco podobného. Dalším hlavním způsobem, jak dostat vlastně do virtuálního muzea 3D prvky, je pomocí klasických modelovacích aplikací ručního modelování. Na to používáme několik programů. Některé jsou placené, některé jsou takzvané open source, čili zdarma můžete si psát, upravovat si ten program, takzvaný jako zdrojový kód. Jedním z nich je například Blender. Nejjednodušší mohu doporučit například SketchUp. Je jich spousta, profesionálové používají, většinu jsem vypsal to, co tady je. Ale jak říkám, zadarmo Blender, a pokud byste se do toho chtěli pustit někdo z vás, tak nejjednodušší SketchUp. Teď vám ukážu další videozáznam, nebo úryvek. Je to z konference SIGGRAPH 2013. Je to takový jak kdyby festival grafiky. Chci vám ukázat průběh už profesionálního modelovacího prostředí, kdy jednotlivé modely už jsou vymodelovány a jenom se dosazují do terénu a doplňují se další věci, jako osvětlení, podnebí a tak dále. Takže můžete vidět, většina videí má tak minutu a půl, tak bude se zvukem, takže já vám do toho nebudu teďka mluvit. Pokud někdo nepozná, tak měli by to být Atény. Jsem říkal, mohli jste tam vidět právě vrstvení jednotlivých prvků až do finální animace. Druhý úryvek je ručně dělaný model Kutné hory z roku 1839.
Já vám to rovnou pustím. Není to jako animace, je to jedna z možností prezentace, které se potom ještě dostaneme. A to je 360-ková panoramatická fotka. Je to vlastně nahraný tím způsobem, že uživatel si pohybuje myší a může se dívat a zoomovat vlastně, kde potřebuje a co ho zajímá. Tento model jsem vlastně vytvářel pomocí starých archivních pramenů, půdorysných například, nebo starých fotografií a vlastně ručně se celé město vymodelovalo. Ručně se to modeluje z toho důvodu a nevyužili se klasické metody, které dále představím, právě kvůli tomu zmizelému prvku. To, co teďka vidíte, už tam dneska není. Samozřejmě ty největší monumenty, chrám svaté Barbory, jezuitská kolej, tam stále stojí, ale už vypadá jinak. Například některé věže chybí, nebo sedlová střecha je jihlanová. Tak. Dalším způsobem získávání dat je 3D skenování. 3D skenování a jedním z takovou podskupinou 3D skenování je takzvaná počítačová tomografie, CT, computer tomography. Jistě to znáte, ať už z nějakého lékařského prostředí, nebo doktora Hause, nebo je to tady od 70. let, takže není to žádná novinka. Funguje na principu jednotlivých rentgenových snímků, které jsou tak blízko u sebe, že vlastně fungují stylem stejně jako ta fotogrametrie. Dokáže pomocí těch rentgenových snímků vytvořit ten 3D model. Používá se z toho důvodu, jak asi všichni tušíte, zobrazit 3D model a hlavně to, co ukrývá ten objekt ve svém nitru. Jak můžete vidět zde na obrázku, mumie zvířat pro dary bohů, které byly uchovávány v různých katakombách, a aby jsme nepoškodili ten obal, musíme se právě pomocí tady těchto CT skenů, můžeme se pomocí těchto CT skenů podívat vlastně dovnitř. Jak můžete vidět, je tam celá kostřička, jsou vytvarované, říká se jako do podoby dvounohého zvířete člověka, takže mají i polámané kosti. Tady můžeme vidět něco podobného, ale zase u lidské mumie. Zde se zkoumala zase oblast spodní čelisti a nějaké té zubní hygieny. Je také problém opět rozevřít křehké mumii spodní čelist a udělat z ní klasické vyšetření. Tady krásně můžeme vidět, například vidíte zubní kas nebo zubní kámen na jednom ze zubů. Druhý obrázek je podobná mumie. Zde modrým prvkem vidíte část průsvitného sarkofágu a zelené tyče. Ty jsou vlastně pro upevnění a zajištění hlavy k trupu, takovou neodbornou, starou metodou vlastně opravy, když si opravovali mumie v 19. století, tak aby se vlastně dokázalo zobrazit, jak to v těle vlastně má tam napícháno pro tu stabilizaci. Takže zase se dá krásně zjistit ten průběh a dá se s tím dále pracovat.
Pokud chceme skenovat větší oblasti, myslím tím krajinné, tak můžeme využít tzv. Letecké skenování. Je to způsob, říká se tomu lidar, je to způsob, jak získat vlastně 3D prvky a 3D model, takzvaný 3D model reliefu, terénu, kromě vrstevnic, protože tyto body nesou výškové informace, metadata. Mám tam napsané také zalesněné oblasti. Je to z toho důvodu, že ten používaný laser, který snímá tu krajinu, dokáže proniknout i hustým lesem. Tedy využití například, když potřebujeme zobrazit zalesněný kopec a v lese právě jsou skryté objekty, které jinými způsoby se nedají zmapovat. Samozřejmě taky detailní. Tady uvidíte, nebo vidíte obrázek, jak to prakticky funguje. Letí letadlo, má na sobě zařízení pro skenování krajiny, vysílá paprsek laserový a snímá vlastně jednotlivé body v krajině. Funguje to na principu zjednodušeně, že vysílá laserový paprsek, ten se odráží a výpočtem času a vzdálenosti toho laserového paprsku se vlastně vypočítá vzdálenost nebo výška toho jednoho bodu v té krajině. Vše je řízeno ještě v letadle měřeno GPS-kou, takže se dá potom vytvořit celá taková krajina. Tady vidíte jeden z výstupů, jak něco takového může vypadat. Není to 3D model, je to jeden výstup takzvaný hillshade. Je to stínovaný výstup jedné části snímkované krajiny, nebo skenované krajiny. Používá se z toho důvodu, že jdou krásně vidět, vystupují jednotlivé objekty, jednotlivé reliéfy v krajině a dá se vlastně ta krajina studovat. Můžete si všimnout, ty nejsilnější čáry jsou ještě existující cesty, ty méně výrazné už jsou například jako zaniklé cesty nebo lány, dokonce i orba. Archeologové tuto metodu využívají z toho důvodu, že jak si můžete všimnout, tam na tom kopečku jsou takové body v krajině. Můžou to být, říká se, že by to mohly být nějaké mohyly. Můžete vidět v krajině kruhové objekty, které nejsou samozřejmě přírodní. Takže opět, zase se dá nalézt tím způsobem, že pokud je ta krajina zalesněna, vidíme tam objekt, který tam přírodně nemá co dělat, můžeme tam vyslat archeology a udělat sondu a zjistit, jestli tam něco je nebo není. Tam ten předchozí obrázek byl vlastně z východních Čech. Tady je přímo Hradiště, Vladař. A tady můžete vidět právě jeden z takovýchhle jako objektů, čili Hradiště. Můžete vidět průběh valů a příkopů. Proč to vlastně tady prezentují, když to nemá dalo ve svých tyhle ty výstupy z 3D nic společného? Je to z toho důvodu, že můžeme vidět ten průběh. Průběh půdorys, dalo by se říct už půdorys, toho objektu, který už dneska neexistuje, a na tuto mapu můžeme navrstvit rekonstrukci, ručně vymodelovat podobu toho Hradiště s přesnými rozměry díky tady tomuto výstupu. Jelikož má v sobě pořád informace o výšce, a i z krajiny se také dá udělat zpětně potom mapa. Jestli je to nutné, jinak dotazy až... Já osobně... Ještě pardon, jenom kvůli záznamu musíme otázku mít zaznamenanou na mikrofon, taky si myslím.
Jestli k tomu neexistuje srovnávací foto, jako pohled do krajiny, jestli to hradiště je rozpoznatelné v krajině. Určitě existují srovnávací fotografie. Tohle hradiště Vladář je velmi významné, hodně známé a dalo by si takový jakoby vzorový, je to takový vzorový obrázek, jak se v Čechách využívá ten lidar. Takže dneska o tom si i na internetu dokážete přečíst spoustu informací, jakým způsobem se toto. Konkrétně vám neřeknu, které části jsou třeba zalesněné, které jdou vidět, jelikož jsem tady ten obrázek nezpracovával, ale předchozí snímek jsem dělal a můžu vám říct, že z ortofotomapy, klasické třeba mapy.cz, ty objekty nejdou vidět. Takže reálně nemáte šanci nijak tyto relikty vidět. Samozřejmě existuje takzvaná letecká archeologie, která vlastně hledá tyto relikty jinými způsoby, například hustší vegetací, tam, kde něco je vykopáno, nebo v určitém úhlu, opět zase na způsob práce ze stíny a světly, dá se rozpoznat. Jestli vám to takhle stačí? Tak, 3D skenery. Takže klasické 3D skenování. Tak, jak asi většina z vás zná, je několik druhů, spousta výrobků, spousta typů. Já bych to rozdělil na nějaké takové ty základní tři. Jeden je klasický laserový, trigonomický, čili opět laser dopadne na snímaný objekt, odráží se zpět, spočítá se úhel a délka, úhel a čas vlastně toho zpětného paprsku a dokážu vlastně vytvářet polygonální síť a vytvářet model. Druhou možností, nebo druhým typem je takzvané světlo. No, funguje to principem tím, že se snímají strukturované světlo. Funguje tím způsobem, že se na objekt promítá série linek černobílých nebo modrobílých a vlastně na pokřivení těch prvků, těch linek se vlastně pomocí jednoho projektoru a fotoaparátu se vypočítává vlastně tvar toho objektu. Oproti toho 3D skenování tady je vlastně fotoaparát, takže může snímat i texturu objektu, čili nějakou barvu. A posledním typem toho 3D modelování nebo toho 3D skeneru je stereoskopický, čili zase dvě kamery, které se soustředí do jednoho bodu a díky tomu vlastně snímá ten průběh, zase vypočítává tvar toho objektu. Také může tím, že tam má tu kameru, může snímat tvar, texturu objektu. Tady můžete vidět jeden takový skener, který je v Kutné Hoře umístěný. Je to právě skener, který využívá metodu strukturovaného světla. Tady můžete vidět, jak to tak vypadá, ty proužky při skenování. Tady je zase přenosný skener, skenuje se v Národním muzeu hrob in situ, čili jako celý převezený, aby se zachoval celý a vlastně přímo v budově Národního muzea se skenoval, aby se zachoval. Tady můžete vidět přímo video z výzkumu archeologického, kde se používá 3D skener. Je to takový skener rotační, zase je trošku dražší, skenují se s ním venkovní a i vnitřní prostory, tím, že vlastně rotuje.
je to zase na principu, je to už jako dražší hračka. Funguje na principu, že vlastně rotuje zrcadlo a snímá se o 90 stupňů ten paprsek, který se tam láme, a vlastně může snímat horizontálně i vertikálně, jelikož ta hlavice se otáčí také. Tady můžete vidět výsledek toho skenování. Jsou to nějaké hromní jámy. Tak, nám to skončilo. No. Dalším prvkem je něco podobného jako 3D skenery. Je to taková levnější varianta 3D skeneru, takže pokud byste chtěli skenovat vy, tak můžete využít tyto periférie. Je to samozřejmě, jako to většinou bývá, filmy nebo herní průmysl vždycky jde dopředu, takže toto je zařízení původně z herních konzolí. Takový fanoušci nebo hackři si samozřejmě tady tohleto zařízení, které funguje původně na snímání člověka při hrách, tak si ho obrátili a udělali z něho jednoduchý 3D skener. Můžete si k němu pořídit takovýhle držák, připojíte k počítači a můžete skenovat. Zařízení stojí v řádech tisíců, málo tisíců. Dá se koupit i zvlášť, nemusíte kupovat celou konzoli, třeba na Vánoce. Tak, teď se přesouvám 3D tisku. Je to prakticky jednoduše řečeno obrácený princip toho 3D skenování, kdy z reálného objektu se dostáváme zase do virtuálního prostředí, tak tady zpětně můžeme zase zhmotnit virtuální objekt zpátky. Já vám pustím kousek videa z konference 2015, kde ukazují vlastně výrobky a jednotlivé ty 3D tiskárny. Je jich spousta, takže povídat si o nich, to by bylo na další přednášku. Můžete sledovat sami a vidět, že se používá spoustu technologií, dokonce i spoustu materiálů, které se aplikují od nějakých polymerů, tavených plastů. A pořád to jde dopředu a dopředu. A zpět to k tomu, že vlastně v budoucnu, vlastně už i dneska, si můžete pomalu 3D tiskárnu pořídit domů a už nebudete nakupovat na dálku, jenom si pro to zboží si nemusíte dojíždět, ale jenom si ji koupíte si 3D model a vytisnete si je sami doma. Tedy využití pro muzea, pokud se vám při prohlídce virtuálního muzea líbí nějaký exponát, můžete si ho doma vytisknout. Tak, jakými způsoby 3D výstupy prezentovat? Buď klasickými obrázky z 3D modely, je to vhodné pro jednoduchou podporu nějakého toho informačního obsahu. Zde můžete vidět rekonstrukci Bělanského rondelu, Kolínského rondelu, pardon, který se byl vlastně objeven při obchvatu Kolína. Další, o kterém jsem dneska mluvil, je takzvané 360-kové panoramatické foto a video. Takže se můžeme podívat na ukázku, jak to funguje, což už si myslím, že dneska je známé, už se to využívá nějakou dobu. Klasický vlastně webové rozhraní, můžete se podívat na plán budovy, podívat se na jednotlivé místnosti, vybrat si je a vlastně pohybem myší, pohybem kurzoru se porozhlédnout, jak takové muzeum vypadá. To je Válečné Krieg muzeum ve Vídni. Tak, nějaká expozice atentátu. Tak, a teď se podíváme na video. To už tak běžné není. Můžete vidět v přímém přenose, můžete se dostat do záchranného výzkumu a můžete se rozlížet, jako kdybyste tam byli. Takže vidíte video, je tam taková kamerka 360-ková, čili jako zabírá
vše je 360-kový rozměr, čili okolo dokola. Dvě brigádnice, nějaký dokumentátor. Tohle je z Liverpoolu, výzkum, hromadný hrob. Nějakého morové nějaké události. Tak, já si myslím, že to nám stačí. Další způsob, jak prezentovat, je webové muzeum. Klasické webové muzeum, kde vlastně dáte, kde můžete dát informace a taky databázy jednotlivých 3D skenů. Tady vám ukážu video z aplikace SketchFab, která vlastně dokáže zobrazovat jednoduše ty 3D skeny. Je to souhrn muzeí, které do toho byly zapojeny. Mohli jste vidět jakékoliv muzeu, ty nejvýznamnější, stále přibývají. Tohle je zrovna katalog Britského muzea. Můžete vidět zrovna, jak tam načítám model nějaké bronzové spony. Jednoduše si je můžete dát na plochu monitoru a zobrazit si, nastudovat, prohlédnout. Samozřejmě můžete zoomovat, vytisknout si výstupy. Tak. Dále tam ještě mám jeden předmět, to je nějaký relief, který samozřejmě není nasnímaný ze všech stran, ale jenom z té přední strany. Jak můžete vidět, funguje to i takhle. Můžete tam přidat nějaké informace, text obsahový, aby z toho taky jste si odnesli něco navíc. Tak, teď se dostáváme na nějaké zajímavější oblast snad pro vás. To jsou animace a 3D filmy. Pustím vám dvě videa. Jedno je takové, jak bych řekl, spíš na efekt. Wow. Je to hezky udělané. A druhé video je zase spíš to odborné. Je to takové, neříkám, že jednoduché, ale zase třeba děti by to nemuselo zajímat. Myslím si, že muzea by vždycky si měly zvolit buď jedno nebo druhé, nejlépe něco mezi, aby vlastně oslovili. Schválně, které video se vám bude více líbit. Tak já pustím první. Je to vlastně z projektu, který se snaží prezentovat maďarskou historii. Thank you.
ještě delší, já už jsem to zkrátil. Tak a teďka to druhé video, to je zase trošku odlišné, je to ze Shetlandu a je to oblast, která byla kdysi odkryta různými, různými přírodními jevy, nějaké bouřky do toho zapůsobily a odkryly se vlastně ty půdorysy, na které potom udělali video, kde na půdorysy aplikují, jak mohly ty domy vypadat. Dostávám do oblasti toho 3D, 3D kina, 3D filmu. Nejjednodušší vlastně způsob je použití toho anaglyfu, čili barevný sklíček. No, určitě každý ještě doma má, nebo když si měl papírové brýle, můžete tím vlastně vidět takovéto obrázky, které vlastně posunem toho obrazu vám dává pocit jako prostorového vnímání a prostorového obrázku. Potom samozřejmě existují další metody aktivního zobrazování 3D, ty brýle se přepínají, každá čočka vlastně zvlášť, každé na to pro to oko a tím, jako, jak se střídá pro levé, pravé, obraz je posunutý trošku, tak vlastně taky dostáváte ten pocit toho 3D. Funguje to vlastně v každém dneska 3D kině. Taky se vlastně dá krásně tím prezentovat ten prostor. Jedna z důležitých zase kategorií, jak prezentovat, je pomocí 3D her. Není problém dneska, ať už přes web, přes webové rozhraní, přes to muzeum virtuální, nebo přímo v tom muzeu nainstalovat. Dneska už tam máte ty panely, počítače. Vlastně nalákat ty děti, které už dneska stejně taky nikdo už tím nic neudělá, jako jsou od rána do večera na tom počítači, tak když už, tak ať teda dělají něco pro sebe a třeba se něco přiučí. Já tu mám jenom jeden takový jako obrázek. Je to z české hry Kingdom Come Deliverance, který vlastně zase zobrazuje prostředí, husitské prostředí. Samozřejmě nemá to teďka s muzeem nic společného, ale spolupracují s archeology, spolupracují s odborníky, snaží se a myslím si, že až tahle hra vyjde, tak možná se zvýší návštěvnost některých muzeí. Tak, tady ještě přiblížíme, abyste si to mohli lépe prohlédnout. Takový her dneska nemusí, to je velký projekt, ale dneska se dá jednoduše vlastně naprogramovat to, že máte tam postavičku a pohybujete se na hradě nebo na hradišti a může se člověk prohlížet, může si prostřednictvím této postavičky procházet jakékoliv objekty, jakékoliv prostředí a dá se do toho dát vlastně i informace. Další činnost, kterou by tam v tom prostředí virtuální mohl dělat a tím si hrát a ještě se něco naučit. Teď se dostávám do takové už méně známé kategorie a to je takzvané augmented reality. Tato kategorie spadá vlastně pod druh aplikací a
jak můžete vidět, mobilních aplikací, značených app, nebo apps, které se využívají právě na takzvaných smartphonech, tabletech a podobných mobilních zařízeních. Já vám vysvětlím potom ještě, co znamená to heslo gyroskop a markery, nebo marker. Tady můžete vidět přímo ten marker, což je vlastně jakýkoliv strukturovaný obrázek, který je snadno rozlišitelný. Pomocí aplikace na něj namíříte se svým mobilem a jak můžete vidět vlastně na displeji, tak se vám zhmotní, dalo by si říct, ta fotografie do 3D prostoru. Můžete kolem něj natáčet a můžete si jej prohlížet. Tady máme něco podobného právě z Nature History Muzea, a kde vidíte například nějakou kostru paviána a přes mobilní aplikaci se vám zase zobrazí další vrstvy na tu kostru. Tady můžete vidět přímo svalstvo, kůži a tak dále. Ještě k tomu gyroskopu. Já vám to potom vysvětlím dál, protože uvidíte další fotografie, které děláme v archeologickém ústavu a tam s tím gyroskopem pracujeme, takže tam se k tomu dostanu. Teď vám pustím jedno krátké video z takzvané jedné aplikace Pompeii Touch a je to aplikace, jak se říká, App Touch, čili aplikace založená na tom, že pokud máte velký displej, tak můžete vlastně pohybem prstů ovládat a objevovat vlastně onu historii. Tak já teda vám to pustím. A můžete sledovat. Peek-a-boo, I see you, sitting in the corner, looking kind of blue. Don't you try to hide from you know who. Peek-a-boo, peek-a-boo, I see you. Peek-a-boo, I'll kiss you, keep you out of mischief, make your blues skidoo. Silly to be shy with you know who. Peek-a-boo, peek-a-boo, I'll kiss you. Hide and seek, that's the game we've been playing. Had a little fight last week, but now my poor heart is saying, peek-a-boo, I love you. Better make your mind up that you love me too, 'cause you're gonna marry you know who. Peek-a-boo, peek-a-boo, I love you. Tak možná, že jste zahledli takové malé ikonky. To byly vlastně aplikace na druhý mobilu a druhý prostě těch chytrých telefonů, kde to vlastně nespustit. Byly tam, dalo by se říct, všechny druhy těch typů. Nějaký Windows Mobile, Android, Apple. Tak, to je moje oblíbená část. Říká se tomu Magic Book, Augmented Reality. Nevím přesně, oficiálně se tomu říká Magic Book. Já tomu říkám celou dobu takhle. Je to vlastně zobrazení virtuálního obsahu v knihách. Čili můžete si otevřít knihu a buď přes displej mobilního telefonu nebo prostřednictvím nějaké kamery, která vás snímá, můžete se dívat na obrazovku před sebe a otáčet ty listy a vidíte ten virtuální obsah. Já vám ukážu obrázky. Je to kniha o keltech. Tady můžete vidět například, jak třeba postupují přes Evropu. Tady zase průběh nějaké.
my jsme se dostali dodávají tyhle chytré telefony do každé školy, které nějak se to prezentuje jako nový způsob vyučování s moderními technologiemi, takže by to nic nám mohla takové výhledat tady perspektiva pro tohoto školu. Nemůžete vidět nějaký krok a vlastně jednotlivé časové taky něco veselého, pěkného, určitě atraktivního, to je Live Cinematic Augmented Reality. Taky je to na způsob toho snímání vás, ne knihy, a projektování zase výstavného obrazu s virtuální realitou na projektor. To, co teď uvidíte, tak z poloviny to tam není. Uvidíte sami. Nemá to teď nějak extra společného nic s muzeem, ale potom zjistíte, že se to dá aplikovat i právě pro muzea, jelikož jsme to v archeologickém ústavu také využili. Byli hlední medvědí a tady se dostáváme k virtuální historii, virtual reality. Už je to nějakou dobu známo, začínalo se kdysi tímhletím způsobem a proto to taky se k tomu od toho upustilo. Pořád člověk musel mít takový monitor prostě na hlavě a nebylo to funkční. Dneska už zase se to dá pomocí takovýchhle brýlí, jsou to periferie opět nějakých herních konzolí. PlayStation, Xbox, tak dále. Tady je druhý typ a tady jak asi takové brýle vypadají zevnitř. Jednu nevýhodu to má, oproti jako kromě všech těch výhod, že jste v tom prostoru sami, vidíte to, můžete se v tom procházet a je to krásný efekt. Spoustě lidí se z toho dělá špatně. Takže to není pro všechny. Taková nástavba je takzvaný cave, čili máte brýle speciální a jste ještě v takovéhle buď kopuli nebo v takovémhle boxu, na který se vlastně promítají obrazy. Tak. Tady je taková nástavba, něco podobného, brýle, zase virtuální realita, máte na sobě a řekněme bludiště nebo nějaký koridor, máte na sobě nějaké pomůcky, tady vidíte nějaký truhlík nebo co to je, a pohybujete se. Krásná možnost, jak například v budoucnosti prezentovat muzea a nějaké projekty, protože člověk, který má tyto brýle, tak vlastně v tomhle okamžiku vidí toto. Místo truhlíku má nějaký světlo a vlastně postupuje, řekněme, nějakou kopkou, tunely a vlastně sám je ten první, který objeví vlastně tu významnou hrobku a objevuje tu minulost. No a jak jsme na tom u nás?
Já samozřejmě se nemohu pokrýt všechny projekty, ať už časových to, nebo zase předem se omlouvám dopředu lidem, kterým třeba jsem tady neodprezentoval jejich významné projekty. Vybral jsem některé, které, do kterých jsem byl nějak zapojený, nebo se mi právě některým nějakým způsobem líbí. První, co bych chtěl k tomu říct, tak je to, že oproti zahraničí tyto prvky už využíváme, ale v minimální míře. Ať už jsou ty 360, které už jsou vlastně takovým standardem, a začínají se objevovat takzvané QR kódy, což dneska vidíte na jakýchkoliv produktech, můžete to dát na tabule do krajiny a můžete si stáhnout informace o určitém místě turistickém, možná i dnes archeologickém místě. Tak, a teďka se dostanu do pár těch projektů. Jeden z nich je projekt Regionálního muzea v Českém Krumlově, kteří mají do nové expozice archeologie. Právě nechali si instalovat tyto 3D prvky. Ať už jde o klasické 360, animace, augmented reality, ty mobilní aplikace, fotogrametry a tak dále. Jde jim hlavně o slovanskou vesnici, která je pod hradem, zámkem Český Krumlov. Když jste tam někdy byli, tak víte, že už to tam takhle nevypadá. Teďka bych se mohl dostat i k tomu gyroskopu, jak jsem mluvil o těch chytrých telefonech. Jedním z těch bodů je vlastně 360-kové panoramatické foto, kdy pomocí gyroskopu se člověk může postavit na stanovené místo v Českém Krumlově a může si pomocí tabletu rozhlížet po té krajině a vidí vlastně přes ten displej tu krajinu v té době. Takže vždycky nakoukne vedle, vidí, co tam je dneska, podívá se na displej a vidí, co tam bylo kdysi. A může porovnávat. Ten gyroskop právě jako umožňuje to, že vlastně snímá nějak, dokáže prostě poznat to, jak tím tabletem vlastně hýbete a na kterou stranu. Tady je právě ukázka nějaké přední strany mobilní aplikace. Na mobilu máte toto rozhraní a můžete si vybrat, kterou část chcete prozkoumat. Například polozemnici, interiér, nebo přímo letecký pohled na krajinu, na ten meandr. Samozřejmě všechno obsahuje text, takže není to jenom jako rádoby technologie, ale vše je podpořené informativním textem. Další jeden z těch projektů, o kterém vám chci povědět, je nové, zrekonstruované, a to je keltské oppidum závist. Není to muzeum, je to právě infocentrum, které se právě stará o toto významné oppidum. A ti od léta mají novou expozici v infocentru a mají takzvaný ten cave, který jsem vám ukazoval. Vypadá to u nich takhle, není to ten obdélníkový box, mají takovou kukaň a v tom se jim zobrazuje film takového. Je to přímo z toho, film tu nemám, ale můžu tam vlastně vidět film o životě v opidu, anebo mimo něj na sídlišti. Tak. Další projekt je gulag.cz.
Je to krásný projekt, je ojedinělý, protože spousta dneska webu se specializuje na německé koncentrační tábory a tady tenhle ten se specializuje na opomenuté sovětské tábory. Můžete vidět informace, fotografie, tady například zrovna vidíte zobrazování objektů, které se tam našly, nějakých těch památek, povězních, deníky, hrnky, osobní věci. Můžete si je prohlížet, můžete se dívat na 360-kové panoramatické fotografie, videa, takovýhle model celého toho lágru. Vy můžete si vybrat jakoukoliv tu budovu, prohlédnout si ji zevnitř. Máte tam i mapu. A už tam mají dost toho obsahu a to ještě není finální výsledek, jelikož ten projekt má skončit až někde v roce 2016. Tak. Teď jsem chtěl, ať pořád nemluvím jenom o nějak jako o jiných institucích a jiných muzeích, tak aspoň takový náznak za tím, čemu se věnuje Archeologický ústav. A chci vám ukázat live cinematic. Augmented reality, čili to, co jste viděli s tím ledním medvědem. Bylo to v rámci 125 let Akademie věd ve výstavě Věda, národ a dějiny, která byla vlastně ve spolupráci s Národním muzeem. Takže tady fotografie. Neměli jsme tam medvěda, měli jsme tam neandrtálce, Římana, Germána. Máme tam značky, kde se návštěvník má postavit tak, aby nějak proporcionálně souhlasil s tou postavou. Vzadu rodina například a může hnedka fotit se spolu s neandertálcem. Ještě vám ukážu videoukázku, takovou krátkou, jak to vypadá v pohybu. Je to krátké, tím vás možná ale nalákám na druhou stranu na to, abyste se na výstavu šli podívat. Je tam stále v Národním muzeu. Tak a jeden poslední projekt, který vám chci ukázat, není typicky český, je ale mezinárodní. Těch mezinárodních je víc, kde se třeba mohou angažovat Češi a jsou to mezinárodní projekty. Například Britské muzeum umožňuje vlastně všem lidem, kteří budou chtít, tak jim dává přístup ke svým materiálům a můžou ho pomocí webových aplikací využít. Mají zdigitalizované plány, archeologické nákresy těch artefaktů a uživatel si je může z nich sám udělat model nebo si je nakreslit, vybarvit a vlastně tím pomáhají vytvářet ten katalog. Pomáhají, protože tam mají samozřejmě tisíc artefaktů a pomáhají vlastně vytvořit celou tu sbírku. No, já se vrátím k projektu Mosul. To je projekt, který zase byl vytvořen na popud ničení památek, ale už se rozmahl do více oblastí ohrožených a snaží se zachránit alespoň virtuálně památky, které možná už dnes ani neexistují. Kdokoliv, kdo bude chtít, může si najít oblast, která se mu líbí, vybere si fotografie, které jsou dostupné, nebo můžete zalovit ve starých fotografiích, co máte vy z různých dovolen, z výletů z těchto oblastí a můžete jim poslat ty fotografie, které vlastně využívají k vytvoření těch modelů.
jejich nedostatek. Takže stále je málo modelů a jak vidíte tady některé výsledky, které se podařilo dát dohromady. Například tady jedna rakev místního velmože. To je přímo z muzea, z Mosulu. Tato skřínka už vlastně neexistuje. Už je zničena. Tak. No a teď se dostávám vlastně do jednoho z hlavních projektů archeologického ústavu u nás na oddělení. A to je 3D virtuální muzeum neolitu. Ve zkratce, vše, co jsme dneska probrali, co jsem vám vykládal, tak ve většině případů vše do toho projektu máme zahrnuto. Můžete si přečíst augmented reality, fotogrametrii, různé rekonstrukce, animace. Je to vše podané množství spolu s množstvím informací nových, které ještě nejsou veřejně známé. Tak. Na ukázku, jak jsem mluvil o tom gyroskopu, tady můžete se na hlavní objekt projektu, a to je na pole, nebo na oblast polí a luk Bilan u Kutné Hory, což je velmi významná lokalita neolitická. U nás ne až tak známá, právě z toho důvodu, dalo by se říct, archeologie neviděného, protože dneska tam není nic. Tak pokud tam není nic, tak tam nikdo nechodí, nikdo o tom neví. Jedině muzeum to. Přesně tak, přesně tak. Tady můžete vidět kolegu, jak má chytrý telefon a může si vlastně na tom určitém bodu prohlížet. Dneska, když tam přijdete, tak tam stále, kromě takové stanice archeologické, tak tam moc toho není. Na začátku roku, příštího roku, kdy bude projekt dokončen, tak tam budou i tabule s těmito rekonstrukcemi, s QR kódy, s různými odkazy na právě tady takovou tu atraktivní formu prezentace. Tady je další kolega ve fotografie z archeologie mezinárodního, který byl nedávno. Můžete dole vidět takzvaný ten marker, což je obrázek strukturovaný, je tam hrob a dětem ukazuje přes chytrý telefon 3D model onoho hrobu. Tak, celý ten projekt se snažil a dokázal nasnímat kolem tisíce 3D skenů nálezů, které většina nebyla nikdy zveřejněna z lokality Bilany u Kutné Hory. A k něm budete mít přístup právě od začátku příštího roku. A nejenom veřejnost, ale i odborná veřejnost, a tím, že je to velmi významná lokalita, tak může posunout vlastně studium neolitu dál, jakož archeolog z Ameriky má málo šancí přijet tady do Čech a podívat se na jednu nádobu. Tady můžete vidět nějaké jedno z rozhraní aplikace, která ukazuje ty nejvýznamnější nálezy, nejvýznamnější keramické nálezy. Tak. Už se dostáváme do finále a takovou jako prezentační video, abych vás nalákal na onen projekt, tak tady mám takovou ukázku, tak se na ní můžete podívat. Je tam průřez, taková reklama, průřez toho, co můžete vidět. Samozřejmě tam není všechno, ale tak snad se vám to bude líbit.
Se dostáváme už k závěru, tak co říci závěrem. No snad se vám to líbilo, doufám. Nějaké výhody a nevýhody. Dostanu se hnedka k té virtuální prostředí versus realita. Tím chci jako tak navodit téma, jestli může přemoci to virtuální prostředí, to ten originál, ten reálný předmět, reálné muzeum. Většina těch odborníků právě se toho bála, že když uděláme 3D virtuální muzeum, tak tam nikdo už nepřijde do toho muzea. Ale není tomu tak, většinou je to taková inspirace, že Monalízu taky máte na internetu několikrát digitálně zpracovanou, ale stejně pořád kvůli autenticity miliony lidí se jede za ní podívat. A něco podobného je tady toto také. Ta realita je také myšlena jinými způsoby prezentace. Archeoparku, různých her klasických pro děti, které jsou instalovány do muzeí. A oproti té virtuální. Samozřejmě je to cílené, ta virtuální realita vzhledem atraktivity pro ty starší děti, mladé, kteří pracují s moderními technologiemi a neosloví je omalovánka na stole.
například s nějakou lokalitou. Myslím, že se tady toto nebije, já osobně si myslím, že se to nebije a právě se to doplňuje. Co ta návštěvnost? Já už jsem říkal, jestli to se sníží, nesníží. Podle těch statistických údajů návštěvností se to právě nesnižuje. Samozřejmě musí se pořád dávat nové a nové věci, ale to už zaručuje to, že se mění pořád expozice. Pořád jsou tam nové prvky, může se dávat nový ten 3D obsah, který osloví. Je to drahé. Dneska jsem vám ukázal, že existuje spoustu metod, jak jednoduše ten 3D obsah vytvořit. Stačí fotoaparát a můžete si vytvořit jednoduchý 3D model. Nebo oskenovat. Pár tisíc, teďka vám neřeknu přesně, 3-4 tisíce stojí ten senzor konzolový a můžete si jednoduše oskenovat, můžete oskenovat někoho z rodiny, předměty, co budete potřebovat. Samozřejmě většina těch projektů jsou financované grantovými agenturami a ty menší muzea se toho právě bojí. Říkají si, že to nebudeme instalovat, je to drahé, vyjde nás to, nemáme na ty granty, nemáme na to lidi. Ale, jak říkám, není to zase takhle drahé, stačí vědět trošku ty metody, vybrat si to, co je pro to muzeum vhodné. A ono to taky závisí, jak už jsem řekl, ta technika, ty lidi. Jo, ti lidé, kteří s tím pracují, nebo kteří jsou objednaní na to, aby tyhle ty modely udělali. V většině případů, jak to, ono to je u té IT oboru jako většinou chodí, že se využívá toho, že archeologie, jakože takový obor, který nemá s IT nic společného ze základu, tak můžou přestřelit tu cenu. Můžou využít toho, že prostě neví, nejsou v tom odborníci, tak prostě přestřelí, oni řeknou ano, chceme to a uděláme to a vlastně všichni jsou spokojení. Ale tím odrazují, že mají ty grantové peníze, ale vlastně odrádí ty malé muzea. Rychlé zastarávání. Tím chci naznačit, že už se tomu věnuju pár let a to, co vypadalo strašně cool, fajně, člověk jako by si z toho sedl na zadek, tak dneska už by to ani nedali jako na veřejnost. Ty počítačové výstupy, tím, jak se zlepšuje ta technika a rychle, tam je to strašně vyvíjený obor, tak rychle to zastarává, což se nedá říct například o nějakých nákresech, kresbách a samozřejmě nějakém textu. Takže rychle zastarávání. No výhody. Výhody, jak už jsem, myslím, na začátku zmínil a v průběhu celé té prezentace jste mohli vidět, jaké ty výstupy teda jsou. A já si myslím, že k tomu už asi teda bych asi měl končit. Takže jenom tak naznačím tu poruchovost, že poslední věc, že k tomu potřebujete nějakou techniku. Aby to v tom muzeu jako nějak fungovalo, potřebujete člověka, který to bude každé ráno zapínat, vypínat. Instalujte chytrý telefon, jelikož nemůžete počítat s tím v dnešní době, že návštěvník přijde a vytáhne z kapsy ten tablet. Musíte umožnit tomu návštěvníkovi, aby si mohl jako nějaký půjčit. Zabezpečíte ho, jak to jde, ale stejně dřív nebo později dítě to upustí a máte po tabletu, po chytrém telefonu. Takže znova zase peníze do toho. Člověk si musí počítat, musí zase třeba zvolit jinou metodu té propagace. Tak já si myslím, že ode mě by to bylo asi všechno. Jestli je teda čas na nějaké otázky.
Já se obávám, že bohužel z časových důvodů je to škoda, protože přednáška byla velmi zajímavá, ale nicméně odkážu vás potom třeba na debatu v předsálí nebo podobně. Potřebujeme tak to tady. Tak já vám děkuji za pozornost.